A když se vám to nebude líbit, tak budete stejně tleskat. Když se vám to nebude líbit, můžeme pískat. Silný mužstvo. No, oni se znají s Jonášem, hráli spolu. Halo? Trošku kroků, ale dobrý. Jenom dát gol! Thank you.
Jak se oni zastaví? Jo, já to vidím pak. A ono od týčky, takhle se tam zapojila ti opera. No já jsem říkal, cože? Já moc si doufám. Adame! Máte, ale to je tady kotičku. Pojď do zátko. Tak to se nechtělo. Pro koho? Vidíte, že mu to vyklouzlo?